Ahoj a dobrou chuť. Dneska jsem vyrazil na snídani do lesa. Žádný velký sofistikovaný vyvařování to nebylo. Malinko potuněná hrachovka z pytlíku, ale je dobrá. A já jsem teď přemýšlel o tom vaření v tom lese a vlastně jsem přišel na to, že úplně moje nejoblíbenější lesní jídlo jsou buřty pečený. Prostě buřty opečený na ohni. Asi samozřejmě občas uvařím něco jiného, ale ty buřty to vyhrály, ty mám v tom lese opravdu nejradši. Nějaký ohníček nebo třeba dřívkáč. Upeču si buřty a jsem šťastný a spokojený. A když už vlastně jsem začal mluvit o těch ohních, přemýšlel jsem, proč vlastně tu potřebu mám, nebo proč ji máme, rozdělávat ty ohně v lese, nebo nějaký ty dřívkáče. A říkám si, jestli to není taková ta naše nějaká vzpomínka na ty doby, kdy ten život byl ještě takový jednodušší a prostší, kdy ten oheň byl takový základ toho přežití v té přírodě. Protože já, když si někde najdu nějaký místečko v tom lese, nějaký pěkný třeba, trochu si to tam sútulním, třeba si postavím i přístřešek z plachty, ale i bez toho přístřešku rozdělám si tam oheň, nebo si udělám oheň v dřívkáči, tak najednou mám takový pocit domova na tom místě. To místo se úplně díky tomu promění pro mě. Mám tam úplně jiný prožitek. Cítím se tam takový bezpečnější, je to takový najednou milejší a útulnější to místečko, když je poklizený nějaká ta plachtička, nebo jenom ten dřívkáč hoří, tam peču si toho buřta. Takže možná vlastně to je ten důvod. Já to třeba tak jako asi vnímám, nevím, jestli i někdo jiný, ale vlastně ten prožitek v tom lese je pro mě, nebo v té přírodě, je vlastně mnohem silnější. Samozřejmě nedělám táborové ohně vždycky, že jo? Když jdu na houby, tak hledám houby a ten prožitek je právě z toho hledání těch hub. Někdo má ten prožitek z toho, že ujde někde za ten den 30 kiláků a vlastně se svým způsobem ani nemusí někde zastavit, nebo zastaví se třeba na nějakou chvilku, na nějakou lehkou svačinu, nevaří, nedělá táboráky a užívá si to vlastně tím způsobem. Ale mě ten prožitek s tím, že se opravdu tady najdu někde nějaký místečko, někde třeba u nějaký skály nebo kdekoliv v tom lese, něco hezkýho, tam se zastavím, na chvilku se tam utábořím, rozdělám v tom dřívkáči ten ohníček a něco si uvařím, tak to je prostě opravdu vždycky strašně hezký prožitek pro mě. Ale já to budu muset dojíst, už mi ta polívka stydne, protože hlavně jsem tady dneska kvůli tomuhle z tomu novýmu nožíku, tady vám za chvilku ukážu. Tak zatím ještě dobrou chuť. Takže tady je nový nůž, určený tentokrát k nošení na krk. Čepel Laurinka 77, uhlíkovka 77 mm, 2 centiáky, 3 mm ve hřbetě, ručka 11 cm, mosas, kůže, plátky březové, kůry, kůže, paroch ze soba, kůže a dub, 71 gramů, pouzdro dalších 45, spodní plát 3 mm hovězina, vložka proti prohříznutí a ten vrchní plát 1,5, aby se ušetřila váha, i když mu to asi příliš dramatické ušetření nebylo. Řemínek, dvojka a to je vlastně asi všechno. Takže ještě tradičně nakonec pár záběrů toho nože pro ty, kteří by se ho chtěli víc prohlídnout. A pak to bude opravdu už úplně všechno.